Ahoj, vítejte u dnešního videa. Je to 8. video ze hry Toby The Secret Mine. A dneska pokračuji tam, kde jsem minule skončil. S Tobym se tady vydáváme na dobrodružství. A musím tady proskákat. Ne, prosím, to ne. Já už nahoru nevyšplhám. To je oddalování smrti, to už prostě víte, že spadnete, ale prostě ještě to musíte oddálit, to ne. Já nechci spadnout. Bum. Jo, pojď. Teď jsem dál. Tududum. Tak. Teď to půjde. Já si věřím. Poslední schůdky a je to tady, a tady je zase ten zlej. Velká honička. A zase mi utek. Já se tady nepozorovaně vydávám a to jsem trošku spanikařil. To nebylo dobré. Tak znovu a lépe. Ty zvuky nejsou úplně dobrý jako, ty se mi úplně nelíbí. Jasně, tady všechno padá. Aha. Ale ty zvuky toho padajícího teda kamení jsou fakt jako nepříjemný. Tohle přeskočím. Tohle nepřeskočím, to jste se zbláznili, asi ne. A? Počkat, moment. No jo, to víš. Já jsem si říkal, že to bude tady zase nějaká pastička tady. No jo, klasicky. Tak, další level. My tady máme lávu. Tak to nebylo asi úplně dobré koupání. Dobře, ten most jako není úplně v ideálním stavu. Nevadí. Jo, to je super, tady. Tak, super, to proskočíme, tak. Ano. Naše krásné mosty. Mosty znám už dlouhý čas. Jsou dlouhé i krátké, i tenké jak vás. Tak. Teď mi to jde. Co je toto? Co pak to je? K čemu je to dobré? Čemu je tohle dobré, co? Prozradíte mi? Tam asi jako nemám úplně skákat. To jsem nechtěl. Jako jestli něco, tak tohle ne. Co teď? Proč tam jsou takovéto zvuky? Tady tohle jako musí mít nějaký skrytý význam. Není-liž pravda? Co? Nemá to tady nějaký skrytý význam, o kterém já nevím. Povedz mi. Aha, no to víš, že má. Dobrý, v pohodě. Jako ne, že bych se cítil jako komfortně. No to ne. Fú. Ne, jo jasně, já to chápu. Ty kráso, no tak to asi, to se zasi po, no tak to se zasi, ty krávo. Tak, fuj, ne, dobrý. Tak, pohoda. Já už tady. Jo, dobrý, fuj.
jako lanovka dobrá, ale prostě to, já mám lanovky rád, jo, ale co je moc, to je moc, jako. Tak, páčka. Co se stalo? Co se stalo? Já nevím, co se stalo teďka. Na co je ta páčka? Jo, pozor, to tady dělá něco tady. Tady. No jo, to víš, že jo. To víš, že jo. Aha. A to mám jako... To mám jako... Udělat co? Přesně. Jo, jasně, chápu. No tak to si děláš asi srandu, ne? No pa... Fuj, to musí být hnusná smrt. To musí být ale hnusná smrt. Dobře, takže já musím vychytat... Místo, kde je to co nejvíc nahoře a teď prostě utíkat, ale to nemůžu stihnout tohle v životě. To jsou jako sorry, ale tohle nejde. Jako s tím na mě nechoďte. Ty kráso. Tak pojď, no tak, honem, honem, jo, tohle by se dalo stihnout. Jo, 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 super, výborně. Tak a teď hlavně, ať mě nic nezabije. Co to bylo, co to bylo, co to bylo, co to bylo? Tady dolů? Jo, super. Ahoj. Fuj, já jsem se lekl. Cože? Tak to si asi... Tam se... Co se stalo? Já jsem ale žádné ornamenty na stěnách neviděl. To není fér. Musíme to udělat jako logicky. Aha, aha. Nazdar, dobrý, tak. Dokázal jsem to vyřešit, fuj. Ah, tak jo. Co to je za hudbu? Ta hudba jako mě celkem děsí. Ty kráso, to bude jízda. No nic, tak jedem, no. Ahoj, ty kráso. Jo, tak to je... Ty, no... Tak to ne, ka... Jo, tak tohle asi nebyla ta správná cesta. Hej, tak ta hudba jako k tomu. Já tam musím mačkat ty páčky ještě. No tak ale tohle je hnusný. Jo? Co? Jak nahoru? Dobrý. Máme to zase... Máme to za sebou. To nechápu. Cože? No mně je to jasný, mně je to jasný, já musím oddělat tu stěnu, ale to si necháme asi na příště, to si necháme na příště, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak určitě dejte palec nahoru, nebo video sdílejte a nebo komentujte, no a my se uvidíme zase příště, takže mějte se pěkně, užívejte života a zase někdy, ahoj!